Krásný dobrý den, přátelé, ahoj, já jsem Honza a vítám vás u dalšího dílu na mém kanále ze hry FIFA 23, ze série Spící obr, kdy hrajeme za tým Valencia ve španělské La Lize a snažíme se dostat zpátky na vrchol tam, kam reálně patří po těch neúplně kvalitních sezónách pod reálným trenérem Gennarem Gattuzem, který opravdu Valencii trénuje, s postelami, které do Valencie přišly, bez jakýchkoliv přestupů, které byly vypnuté, takže Valencie v takovém stavu, jakém byla. Po minulém díle se změněnou formací a taktikou, která začala velice dobře fungovat, náš tým se zvedl a jde to kvalitativně nahoru. Ještě než se do videa pustíme, tak bych ale chtěl úplně na úvod přivítat na mém kanálu další nové členy. A těmi jsou dva noví držitelé standardních permanentek, takže chci moc poděkovat za podporu. A prvním z nich je Radek Tauchman. Takže Radku, vítej na mém kanále, vítej mezi členy mého kanálu, moc díky za podporu, moci, vážím tady té podpory. A druhým, který se připojil na můj kanál jakožto člen a držitel klasické úrovně permanentky, je Zdeněk Žána, omlouvám se, nevím, jak jsem přišel na Roberta, vůbec nevím, žádný Robert tady není, tak nevím, kde to napadlo. Nicméně moc děkuju tady za tu podporu, fakt si cením, moc si vážím, samozřejmě. To členství v tom kanále je ta nejvyšší možná forma podpory, kterou mi můžete dát a já jsem za ní fakt strašně rád. Pokud se vám všem dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like pod to video, taky nezapomeňte odebírat můj kanál, pokud to neděláte. Polovina lidí, co se dívá, není odběratel. Prosím, dejte odběr, je to důležitý pro mě moc. A samozřejmě se připojte na Instagramu, připojte se na Discordu, povolte si oznámení u videí, pište komentáře, když mi tady lítá nějaká potvora přímo do kamery, super, výborně. A vystřelil bych to, ale nechce sami. A pokud byste chtěli podpořit tady i finančně, můžete se stát členem kanálu, zakoupit si permanentku, máme tři úrovně členství, každá z nich skýtá něco. Mají čím jsou vyšší, tím mají vyšší výhody a já budu moc rád. No a tím bych chtěl poděkovat všem členům mého kanálu a jmenovitě návrzov se všem těm, kteří drží permanentku do VIP lože nebo do Skyboxu. Moc děkuji za vaši podporu. Vy pravděpodobně to video vidíte s přednostním přístupem několika dní, takže máte tu možnost se na něj podívat dříve, než reálně vychází, tak si ho užijte, jdeme se do něj vrhnout. Jak jsem říkal, v minulém díle jsme se zvedli výkonnostně i výsledkově. Vyhráli jsme utkání s Osasunou, vyhráli jsme utkání s Barcelonou, akorát jsme padli s Atletikem Madrid. No a tady ty výsledky nás vyhouply na 6. místo v La Lize, což je naprosto perfektně geniální. Tam bych se přesně chtěl pohybovat, říkal jsem, že první osmička je cíl pro tuto sezónu. No a dneska nás čekají ale další těžké zápasy, úplně první. Si zahráme zápas s Gironou, ta je až 19. takže to by snad neměl být problém, ale nepodceňujme ji. Nicméně potom nás čeká utkání s doposud neporaženým Realem Madrid. Lídr tabulky, 11 výher, 1 prohra, obrovský náskok na čele tabulky, na nás po 12 zápasech už má 15 bodů náskok, úplně brutální rozdíl. Takže tam to bude hodně těžký. No a poslední zápas dnešního dílu bude Sevilla, která momentálně má stejně bodů jako my, a my jsme před ní jenom díky tomu, že máme o gol lepší skóre. Takže tohle budou dva velice, velice těžké zápasy. Takže se rozhrajeme se Gironou, potom se pokusíme potrápit Real Madrid a potom bychom měli snad ubojovat body se Sevillou. Bude to hodně zajímavý díl, těším se na něj. Taktiku máme nastavenou z minulého dílu, změnili jsme tam formaci, změnili jsme jednotlivé nastavení pro jednotlivé hráče, takže už hrajeme na dva útočníky, hodně dobře to fungovalo v tom minulém díle. Takže já to tentokrát nebudu nějak zdržovat v tomto díle, nebudeme nic zastavovat a můžeme jít rovnou do hry. Vítejte tady na stadionu celku Girona FC na Estadio de Montilivi, kde přijíždíme jako hostující celek, který tady má za sebou porážku, ale jinak dobré zápasy. Ono i s tím Atletikem Madrid to nebylo tak zas tak marné, sice nás Atletico hodně přestřílelo, ale srovnali jsme 80. minutě na 1, a pak jsme dostali bohužel nešťastný gol a padli jsme, ale bylo to taky dobré utkání z naší strany, ne že ne? No a tady už sestava soupeře, Gazzaniga v bráně, obrana Gutierrez, López, Juanpe, Bueno, Puto, záloha Reinier, Kebe, Herrera a útočná dvojice Stuani Castellanos. Rozestavení 5-3-2. My tady hrajeme v rozestavení 4-4-2 v bráně Mamardošvili, tam je to jasné.
Obrana tedy Gaia, Diakaby, Paulista, Korea. Záloha Kluivert, Almeida, González, Musa. A v útoku Hugo Duro s Edinsonem Cavanim. Girona si užívá působení v La Lize, ale reálně hrozí, že příští sezon by měla spadnout do druhé ligy a tomu se bude snažit zabránit. Teď Hugo Duro vysílá Kluiverta. Kluivert posílá na Cavaniho. Ale není z toho první střela v zápase, zatím je to takové rozhárané. Rozhodně jsme na balonu více my, aktivnější. Ale zatím to utkání jako takové je, tak tohle byla příšerná přihrávka. Ještě navíc tam Diaka by propadl. Budeme to muset hasit. Povedlo se výborně Gaia. Teď tady dobře Kluivert se zachoval po tom rohovém kopu. Vysílá balónku předu. Tam je Musa. Musa, ale tohle si předkopl moc. Zvládne ještě zakončit, ale Gazzaniga zakročil včas. Cavani, tady je Hugo Duro. Ještě je Cavani. Všechno nám obrana Girony blokuje. Vůbec se nemůže dostat do nějakého pořádného zakončení, všechno je to zblokované, možná teď Duro, je to 1-0, konečně! 34. minuta, Hugo Duro propál golmana, vedeme 1-0. Docela to trvalo, ale podařilo se. Hugo Duro má obrovskou střeleckou formu, ukázal to opět. Tady je Kluivert, který si mi zatím musím říct vůbec nelíbí. Kluivert prostě hrozně balonu ztrácí, já jsem mu dal zase šanci v základní sestavě, ale on prostě nehraje vůbec dobře. Má špatné zpracování, hrozně špatné zpracování, znamená, že já mu tam pušlu dlouhou přihrávku. Tak on není schopený efektivně zpracovat. Teď to byla výjimka potvrzující pravidlo, ale teď si zrovna poradil dobře, tak to jsme zvládli, ale jinak to není moc dobré. A tady to je Hugo Duro. Niko. Vydává do šíčky na Kluiverta, tohle by mohlo být asi centr 2, protože tam totiž je připravený Cavani! A výborný zákrok brankaře, tohle to byl přesně vončo na Cavaniho. Ještě z toho máme rohový kop. Dobře zahraný, hlavička! A Gazzaniga, druhý vynikající zákrok, a ten byl snad ještě lepší než ten předtím. Tak si střihneme ještě jeden rohový kop. Poprvé Kluivert. Opět hlavička a opět Gazzaniga. Tři dobré zákroky golmana Girony drží stále domácí celek v zápase. Ale tady teď postupuje kupředu Paulista ve spolupráci s Cavanim. Paulista posílá centr do vápna. Ale Hugo Duro se nedostal zakončení ještě, ale získáme balon. Rozhodčí to pískne, bohužel. Musa, vstupujeme do druhého poločasu opět velice aktivně. Protože to skóre 1-0 je nedostatečné. Ale naštěstí Girona se vůbec ničemu nedostává. Všechno to velice rychle blokujeme. Vůbec nedáváme soupeři šanci dostat se do nějaké akce. Jsme se dokázali dostat ze zrádné akce a tady je Musa. Který posílá vynikající balon, břevno! Cavani! Ne! Tohle byla krásná akce po straně. Ale vidíte, velice rychle opět sbíráme balonu. Faul na Koreju. Divím se, že ani za žlutou kartu tam nebyl žádný cíl hrát balon. Ale teď pozor tady na tu akci Girony, tam je. Dáš vylápňu úplně sama, Mamardašvili. Nezvládl ten výběh úplně, ne, to jsem nechtěl, špatný střídání, počkej, ne Lina. Tady už jsem to udělal, tady dám z hry Kluivert, tak tady hraje prostě tragicky.
Klajvert asi pomalinku v základní stavě skončí, protože tohle to není dobrý. Takže to aspoň střeházím, už jsem tu takhle blbě. Takže Cavani už je unavený. Ale odehrál dobrý zápas, dal břevnu, měl několik šancí. A pozor, tak tohle byla první taková nebezpečná akce Žirony. Ničemu dalšímu jsme zatím soupeře nepustili, což je úplně ideální. Tady Musa spolupracuje s Korejou. Tohle je dobrá akce, pěkná akce, Durra! Gazzaniga chytá. Ten se opravdu nenudí v dnešním zápase. Teď Hugo Duro s Marcosem André, Marcos André. Přidává pod sebe Musa, ale to byla velice špatná střela od Musa. Teď ale dobrý balon od Koreji na Andreho, ten tam ještě ubojuje v souboji. Výborně prochází do vápna a přihrává! Ježíši Kriste! Ale vidíte, že okamžitě sbíráme balón. Ale okamžitě zase tlačíme směrem dopředu. To byl zase Musa už jeho před bránou, který to totálně zvrtal. A ztrácí balon. Musa taky nepředvádí dobrý výkon. Tam měl dobrý centr, o kterém bylo břevno. Ale jinak Musa taky nic moc. No a místo Musa jsem poslal do hry Figueroa a ten posílá výborný pas na Marcose Andreho. Ten ho posílá do vápna a to je škoda. Ne, pozor. Tady je Tony Villa, který běží sám. Ne, to se radí pravda. To je neuvěřitelné. První reálná šance Žirony. V 89. minutě vyrovnává na 1-1. Přesně jsem to čekal, že když to nevyužijem, tu miliardu šancí, že dostanem gól. Nastavený čas 2 minuty, pozor, gól! Přesně na hraně konce nastaveného času dáváme gól na 2-1. Od rozehry míče jsme dokázali sehrát tuto akci. Bylo to na hraně offside a bylo to zvládnuté. Kdo to byl, Marcos André, nebo kdo to byl? 2-1, ale zaslouženě, tak Žirona moc dlouho se neradovala. Marcos André, jak jinak, než tenhle dějící hráč. A to měl být rovnou konec, je to tak. No, byl to nakonec nervy drásající závěr, ale tohleto utkání jsme nakonec zvládli. Zaslouženě hlavně, bylo to zasloužené vítězství, to je potřeba říct, ale Žirona teda hodně z nás překvapila v závěru zápasu. Tady to vidíte sami, jak by to bylo nezasloužené remizovat. My jsme na střele vyhráli 15-3, očekávané góly 5-1. Vlastně 2 střely Žirony letěly do brány, jedna byla taková hodně jako propagační. A z té druhý byl gól. Držení míče 60-40 prostě. Byli jsme lepší ve všech aspektech a to vítězství bylo zasloužené. No ale teda nakonec bylo hodně vydřený v závěru. Jsem si říkal, že nás ty nepromíněné akce budou mrzet. Nakonec tomu tak málem bylo. A naštěstí ty povinný 3 body z Žirony nakonec odvážíme. No a po 13. kole, ještě než se vrhneme na utkání s Reálem Madrid, jsme tady momentálně na 5. místě, nicméně Sevilla se nás drží. Jediné, co tak spadlo, Athletic Bilbao.
A my tady momentálně máme 22 bodů. Na čtvrtou Barcelonu ztrácíme body 2. Na třetí Villarreal a druhý Atletico Madrid body 3. My jsme totiž jenom jedno remizovali, my jsme buď to prohrávali nebo vyhrávali, my tam nemáme žádný remízy prakticky. Teď třeba Atletico Madrid má 4 remízy, ono se to nezdá, ale to taky jako jsou ztráty bodů. Ale dostali jsme se opravdu plusových čísel se vším všudy, ale teď pamatujete si, jak bylo minulý utkání s Atletico Madrid. Teď nás čeká Real Madrid a to bude brutální, brutální. Hlavně se musím zamyslet se na sestavu, protože ty kraje... A to nějak vymyslím. No ve Valencii se všechno chystá, sami jste viděli před zápasovou atmosféru. Jaká panuje ve Valencii, protože přijíždí do týmu, který se zvedl markantním způsobem lídr tabulky, dosud neporažený a unikátní Real Madrid na Estadio Mestalla je vyprodáno. Fanoušci se těší teda ten souboj a máme v sestavě zásadní změny, musím říct. Budete myslím překvapení, jak jsem to poskládal, ale jsem sám zvědavý, jak to bude fungovat. Tady sami vidíte už Figueroa, to vám může napovědět, co se stalo, ale není to všechno. Udělal jsem úplnou novinku, kterou jsme ještě neskoušeli. A zrovna proti Realu Madrid. Vidíte, že čtvrtou rozhodčí tady máme ženu. No a tady naše sestava. V dráně tady máme Rošvalie. A teď obrana. A teď zásadní. Zprava Vázquez, Paulista, Diakaby, Gaia. Záloha Figueroa, Moriba, González, Correa. A v útoku Duro Cavani. To znamená, Correa se tady posouvá z pravého obránce na pravého záložníka. A máme tady úplnou změnu na pozici pravého obránce. Tady se stává Real Madrid v bráně Courtois. Obraně Mendy, Militao, Rüdiger, Carvajal. Tři záložníci, kterými jsou Luka Modrič, Tchouaméni a Toni Kroos. No a vepředu budou operovat Vinicius Junior, Mariano a Sergio Asensio. Přátelé, jdeme na to. Tady ten velký zápas. Moc se na to těším. Na tady tom nádherným stadionu ve Valencii. Natěšený fanoušci, lídr soutěže. A je čas, aby ho někdo skolil. A teď pozor, první nebezpečná akce. Vypadalo to, že to máme odbráněno a nakonec toho bylo zakončení. A Mamardašvili ho zákrok, pozor! Tohle je obrovská hrubice! Mamardašvili chytá! Vinicius dává gol! Jak se tohle podařilo, to netuším, ale najednou to byl fofra, během dvou vteřin z toho je branka, vůbec nevím, co se dělo. Ale tady obrovská chyba v rozehrávce, skvělé napadání, výborně Mamardašvili, ale Vinicius Junior to doplnil. A je z toho strašlivě rychlá branka. Po chybě naší stoperské dvojice. To snad ne. No a pozor, je tu další rychlá situace a tentokrát Diakaby výborně pokryl. Tady je Gaia, který mu tam rychle zbíhá Figueroa, který má sebevědomí. Figueroa! Figueroa! Minul! Ale dobrá akce našeho mladíčka. To snad ne, 2-0. To je neuvěřitelné. 14. minuta zápasu a Vinicius dává další gól. Tak tohle to je absolutně tristní start do utkání. Naše stoperská dvojice to vůbec nezvládá, nebo vůbec naše obrana to nezvládá. Tam Vázquez nepohlídal. Byl tam Vinicius, ale nepohlídal a Mamardašvili to dostal mezi nohama. Uf, to je nemilé. Tak teď se bude náš tým těžko nakupávat nějakému výkonu. No tady Cavani, teď on posílá balón na Dura, ten se s ním dobře otočil, vysílá, pozor, Figueroa, minul zase, po druhé v šanci dáš mladíček, opět netrefil bránu. Je potřeba, aby alespoň trefil brankář, ať je z toho roh. Tohle další dobrý balón,
Ale Courtois tam byl rychleji. Uf, snažíme se, ale... Nestačí to. Ale pozor, teď obrovská chyba v rozehrávce Realu Madrid, ale my jsme to nedokázali vytěžit. Figueroa posílá balón na Cavaniho. Edinson Cavani. Tady je Duro! A Courtois vychytal! To se není pravda, šance máme! Jenom nemůžeme dát gól. Tady zase Figueroa, ten je v tom zápase neskutečně vidět. Centruje! Šance! Ježiši Kriste! To už se není pravda. Figueroa vybojoval ještě balón proti Asensiovi. Ale tahle přihrávka byla nepřesná. Teď ale dobré napadání! Cavani vybojuje balón v úkodu do gól! Gól! Yes! Tohle to je naprosto zasloužené snížení, protože hrajeme dobře, tady to udělal výborně Cavani, výborně, to přesně proto tam je. A Duro už si dokázal poradit, když to dokázal třikrát Figueroa, tak to zvládl Hugo Duro. A zaslouženě snížíme, protože jsme se do toho zápasu vrhli po tom druhém gólu neskutečným způsobem. Teď Korea vysílá balón na Cavaniho. Ten o něj bojuje, ale nevybojuje. Nicméně ještě napadáme rozehrávku Realu Madrid. Teď potřeba nepropadnout, když už to nezvládneme získat. Ou, a tady je přečíslení, tohle není dobré. Tohle není dobré, tohle to je výborná přihrávka a Vinicius dává hat-trick během prvního poločasu. To se není pravda. Ach jo, to se není možný. Asensio, Mamardašvili chytá a Diaka by to nestihl odkopnout, to jsou chyby. To je potřeba, aby tohle nebyl vůbec roh. Teď jsme ten běž nedokázali odpravit a Mamardašvili chytá. To stále není pravda. Tak to, co tam teďkon s náma provedl Eden Hazard, to jsem neviděl. To byla totální vymíchanice a je z toho čtvrtý gol v naší síti. Bohužel se ukazuje, že na opravdu Real Madrid ani Atletico nemáme. Tady nikdo z obránců nedokázal ten vyražený balon odpravit a místo toho se odrazil přímo na Hazarda. A ten zvyšuje na 4-1 a to už je konečná. Tady ještě Marcos André! André! Gól 4-2! Tak ještě tady nějaká mírná dramatizace. Po prostřídání hráčů. Šest gólů v zápase. No a pozor! Další šance! A Mamardašvili chytá, uf. Tohle byla krosová nebezpečná rána. Po rohovém kopu Realu Madrid je tady Lino. Ještě není dozabojováno, ještě není po zápase. Lino posílá centru vápora, obrovská šance, kterou vychytal Courtois a nebude z toho ani roh. Dneska asi i rozdíl v brankařích, protože Courtois chytil neskutečné věci a Mamardašvili nám dneska asi úplně nepomohl. Ale musíš zůstat v náběhu, když se rozběhneš, kámo. Teď ale dobrý pressing. No tak, ne.
No málo něco tomu chybí prostě. Trošičku v té kvalitě, ne, prostě zase nám tam neprojde, to jsou tak těsné situace. Ale dobře bojujeme. Teď se dobře zapojili. Mnozí hráči do rozehrávky. A tady ta přihrávka zase neprošla, to jsou už finální přihrávky, které by vedly ke gólu. A ty tam nepadnou bohužel, a teď je tady další protiútok, ale vypadá to ne. Nakonec to Real Madrid se štěstím vykombinoval. Nedaří se nám to zastavit. Ne. A Mamar došel, až musí chytat. Teď velká chyba v rozehrávce. Almeida! Courtois zase chytil, to už není možné. Lino! Duro! Gól! 4-3, 90. minuta! Ještě pořád bojujeme, ale je to neskutečné, co všechno Courtois vychytá. Jak my se na ten gól nadřeme? Teď bychom ale museli ten balon získat extrémně rychle. Což se nám povedlo, ale nikoho nedokázal udržet, to je chyba. Pozor, offside. 92. minuta offside. Teď jenom otázka, jestli nás to rozhodčí nechá zahrát nebo ne. Nenechá, rozhodčí nás to ani nenechá dohrát prostě. To je škoda. Měli jsme na to. Ale nemůžete dostat od Realu 4 góly, pokud chcete vyhrát. Je to škoda, jako Real Madrid nás přestřílil, bylo tam spousta akcí, ale potom od nějaké té, dejme tomu 70. minuty, jsme měli takových příležitostí, ale jsou takový detaily, které nám tam prostě scházejí. A bohužel, jako Real Madrid vyhrá zaslouženě, ale my jsme měli na to, abychom z toho zápasu urvali bod. Měli. Škoda. No Real Madrid tady zůstává neporažený. Má už náskok 9 bodů před Atletikem. My jsme tady teď na 7. místě, přes Sevilla zvládla svůj zápas. No a my se můžeme vrátit zpátky, protože budeme hrát právě se Sevillou. Před nás se dostala Celta Vigo. A právě Sevilla, proto jsme teď na 7. místě. Ale to se všechno může změnit. Škoda, jsme tady z toho zápasu narvali ten bod. Fakt mě to mrzí. Ale mnohem důležitější zápas, který bude rezonovat je teď ten zápas se Sevillou, protože to je opravdu zápas dvou rovnocenných celků. Tyjo, mrzí to, fakt to mrzí. Škoda. Nic, jdeme na zápas se Sevillou. Sledovali jsme naše hochy, jak si prohlíželi stadion v Sevě. Ty je taky moc pěkný, Ramon Sanchez Pizjuán Stadium, kde hraje domácí Sevilla. A tohle to je opravdu souboj přímých konkurentů v bojích o evropské poháry. A tady už sestava domácích, brání tady Dmitrovic, obrana Acuña, Marcao, Rekik, Navas. Před nimi záložníci Rakitič, Fernando, Isco. A vepředu zleva Gomez, En-Nesyri a Corona. No máme opět změny v sestavě, drobné, také kosmetické, brána jasná. Ale obrana se vrací zpátky do původního složení Gaia, Diakevi, Paulista, Korea. No a změny jsou v záloze, hraje dneska Lino a Musa. V záloze hraje Moriba a González, no a útoky jasný, Duro, Cavani. Tam dobře zapojilo několik hráčů, tady je Cavani. Moriba, gól 1-0, krásná akce. Už od poloviny hřiště jsme to dokázali vykombinovat.
A trošku překvapivý střelec Moriba otevírá gólový účet tohoto zápasu. Cavani výborně opět přihrál. A Moriba obstřel Mitroviče. To je vyrovnáno. První střela Sevy v celém zápase. Jak se tohle podařilo nepolídat? Enesiri tam byl prostě úplně volný, no? Tohle je nedorozumění mezi krajním obráncem a stoperem. Teď obrovská hrubice Diakabiho! To je to 2-1. Tak teď co předtel Diakaby, tak to je na provaz. A během chvilinky dobře rozhraný zápas je úplně v kopru. Teď Diakaby co vymyslel. A Mamarošvili tím, jak rozhrál, tak byl venku z brány. A už se nestihl vrátit. Tady je Duro. Tam je Cavani, Edinson Cavani! Dorážka se těmu dostane, tyčka! To se mi snad jenom zdá, že z toho nebyl gól. Další šance! Cavani, no tak pojď! Ach jo. Pozor, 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 tohle bude asi faul odpískaný zpětně. Jo. Jak to, že tady je Rakitič takhle volný? Jak to, že je Rakitič takhle volný? Mamardašvili chytá. Teď dobře vyvezl balon Lino. Tam mu zbíhá Cavani, ale on to nahrává Moribovi. Tady je opět Cavani. Edinson Cavani! Dmitrovič chytá. Teď Lino výborně do protipohybu. Lino má rychlost. Lino! Ne. Tady je Hugo Duro. Tak pojď. Přihrává. To je šance Moriba. Jeho druhý gol v zápase je srovnáno. Takže zrovna Moriba nás bude vytahovat z Briny. To bych neřekl. Hugo Duro to udělal výborně. Tam jsem otevřel prostor. A Moriba srovnává na 2-2. Moriba! Trvá to a tady Cavani! Gól! Gól! Tak tohle byla neskutečná Cavaniho branka! A je tady další zvrat v utkání, podívejte se na to! Výborný byl od Moriby a Cavani se tam stihl dostat před Dmitrovičem. A Dmitroviče ještě přelaboval tak, že ten balon zapadl do brány. Netrefilo to Dmitroviče, zapadlo to do brány. No neskutečný gol. A tady je opět Cavani, ten hraje opravdu velký zápas a dává další gol. Cavani je v tom zápase strašně vidět i cítit. A tohle vypadá už moc dobře. Tady to se já teď nezvládá tu situaci. Cavani byl úplně sám před Dmitrovičem a poradil si. Jako chladnokrevný střelec. Napojte se na tu chybu, co tady teď vytropili hráči Sevy. Moriba. Duro. Ne. Ale ještě budeme, dostaneme se k balonu. Tady je Niko. Výborně se obtočil. Cavani. Ještě Cavani. Ne.
A teď pozor! To je ten nebezpečný, tady Enesiri! Zdvojený, ale stejně to nebude stačit! Výborná defenzivní práce teďko, no, můžeme jít do pětku předu my. Diakaby. Cavani. Posílá balonku předu, bude to... To neprojde Nodora, ale ten ještě zabojuje. Nebude to stačit. Ale opět získáme balon, tady opět Edinson Cavani. Cavani! Přidává Durovi, ale tohle bylo moc. Duro se ještě snaží udržet balon, bude stát spíš autové vazování. My teď zvládáme výborně ten závěr zápasu. Jsme natlačení. U pokutového území Sevilla a tohle byla další mega šance. Dmitrovičův zázračný zákrok. Konec. Tak to na tom zápase plném zvratu nakonec porážíme Sevillu 4-2. Vynikající výkon Edinsona Cavaniho a jeho dvě branky. Ale hlavně neskutečně zvládnutý obrany, jsme prohrávali 2-1. A ta Cavaniho branka na 3-2. Ta byla hodně luxusní. Tady ten veterán zachránil zápas. Dal vyrovnávací. Ne. Na 3-2 dával vlastně. Vyrovnával Moriba. Já bych si klidně ještě připomenul ten Cavaniho gól na 3-2. Tady ten Moribu v centru byl fantastický, ale to jak to Cavani za... To je prostě... Moribu v centru je skvělý. Tady je balon, to je fenomenální balon do vápna, ale to jak to Cavani udělá. To trefí takhle před Mitrovičem. A ten balon krásně zapluje do branky, to je prostě... Statisticky to utkání ukazuje, že my jsme byli lepší. Tam byla prostě slabá chvilka, kdy jsme dostali ty dva góly. Ta 20. 25. minuta, to byl prostě takový výkyv, který jsme měli. Nech jsme ten zápas měli relativně pod kontrolou. Bylo to hodně vyrovnaný, ale potom ono to hodně rozhodilo ten obrat, protože my jsme tím pádem sepli a začali jsme do Sevilly hrozně bušit. Kdo ví, jak by to bylo, kdyby to bylo třeba dlouho 1-1, pak by to možná paradoxně mohlo být třeba i vyrovnanější, ale takhle jsme se do toho zakousli a ve finále jsme Sevillu přejeli. No a díky tady tomu vítězství jsme zpátky na pohárových příčkách, jsme na 5. místě po 15 zápasech, přeskočili jsme tady zpátky Sevillu, opět jsme přední o dvě branky, přeskočili jsme je Celtu Vigo, a jsme tady dva body za Barcelonu, 4 za Atletico Madrid, 6 za Villarrealem, no a 16 za Realem Madrid, Real Madrid stále neprohrál, takže to je vynikající, to je opravdu fantastický vstup, vynikající prostě první část sezóny, nemůžu si vůbec ani v nejmenší stěžovat, jsem fakt spokojený. No, v příštím díle nás čeká Getafe, který se momentálně pohybuje na 14. příčce. Potom budeme hrát z Real Valois, to je 16. Takže to jsou týmy relativně blízko u sebe. A poslední zápas jdem s Espanyolem, který je 15. Takže hrajeme se momentálně 14., 15. a 16. celkem. To znamená, v ideálním světě bychom měli získat 9 bodů, což samozřejmě není vůbec jistý, ale v ideální světě by to tak bylo a bylo by to perfektní. Ale uvidíme, jak to dopadne, protože samozřejmě je to všechno nejasné a vlastně jeden díl a v tom dalším už se přehoupneme do druhé poloviny sezóny, no se to nezdá, ale ono to docela utíká. Takže dnešní díl se dá považovat za úspěšný, porazili jsme Gironu, porazili jsme Sevillu a dost jsme bojovali s Realem Madrid, kde to nakonec nedopadlo, ale třeba to dopadne příště. Přátelé, v příštím díle, jak jsem říkal, nás čekají 3 utkání s těmi celky od 14. do 16. místa. Uvidíme, jak to dopadne. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, taky dole pod videem odebírat můj kanál, psát komentáře, povolit si oznámení, kupovat permanentky. A já se na vás budu těšit u jakéhokoliv videa z mých sérií, které natáčím. Mějte se hezky, hezký zbytek, ať se vám daří všechno, jak si přejete. Mějte se fajn. Ahoj.